Upratovanie si užívali najmä dievčatá a z nich hlavne Jana, ktorá dostala úlohu dozorcu. Teraz však prichádza list pre Tomáša, aby mu pomohol vyriešiť jeho obrovskú párovaciu dilemu. Milý Tomáši, jak dobře víš, brzy budeš muset vykonat důležitou volbu. Díky své imunitě si vybíráš první. Dívku, kterou si vybereš, už si nebude moci vybrat nikdo jiný. Proto ještě dostaneš šanci svou volbu dobře přehodnotit na dvojitém rande. Na toto rande s tebou půjdou Zuzana a Nela. Budu teďkom s tebou a s Nelou tam, za trávu. Však to není vôbec upravené, deťak vyzerám, tam pôjdem, no, hovor. Ja som takhle vstala. Ja som si umýla hlavu, no pozri, ak bude s takýmito vlasami tam pôjdem, jak totálna No. Prostě je to příležitost ještě o vás vyzvědět co nejvíce, jaká jste. A prostě tak se rozhodnu. Dobre, akože ja idem za totálnu Úplne za totálnu ty Fakt, aké mám vlasy, no. Poď. Ja nejdem. Musíš, poď. Chápeš, že do mali mi dať sportbag, ty teraz na opäť vlasy, jak totálna no. Čo sa tam dať kilo teraz laku na vlasy, alebo čo? A potom budem mu už úplná keď sa budem chcieť zvyžehliť. Mám totálne v Úplná no. Úplná, ale úplná no. S takýmito vlasami tam mám ísť. Říkala, to vôbec sa zajímá. Chceš v reality show a proste budeš taková. Úplná čo? Ježiť, ja som taky teďka vstala, pane No, Bože. takže jo, každá to má úplne stejne, že jo. Dobre. Milá Zuzana, napriek opakovaným upozorniam neustále porušuješ nasledujúce pravidlá hotela Paradise. Neustále komentuješ akcii štábu, nosíš okuliare, aj keď nie si na priamom slnku, neobmedzila si vulgarizmy, napriek zákazu šepkáš, pohár našej trpezlivosti pretekol. Musíme ti žiaľ oznámiť, že pri akomkoľvek ďalšom porušení pravidel budeš musieť hotel Paradise opustiť. No tak keď budem musieť opustiť, tak ho opustím aj teraz. Přišel teda dopis, napomenutí, už asi třetí. To už jsem já třeba nepochopil, že na to nereagovala. Že se stále připravovala, že v podstatě ten dopis ignorovala. Jestli nejdeš, tak máme jít jenom my dva. Choďte vy dva, ja už prestávam bojovať. Ty nejdeš? Ne. Ja tam takéto nejdem na one. Zamrzelo mě to hodně, že to postavila víc na tom, jak vypadá, než že chce být se mnou a ještě si se mnou povídat. Myslím si, že to ukázalo to, že se spíš soustředí na sebe. Môžem ho ostať celého Tomáša. Nepoviem na kameru, jak totálna chápeš? No tak nech si ju vybere, no. Ne, ja nepôjdem takáto na tú kameru. Chápeš, ale to bude úplne stále, ja tam nepôjdem jak úplná kráva, nepôjdem takto s vlasmi, ne? To musím vypnout. Môžem ostať, no tak si oberiem Nika, čo? A budúci týždeň vypadnem. Mně přijde dopis, že porušuju nějakým způsobem pravidla, tak to dále nedělám. Jo, protože samozřejmě mi hrozí okamžitý vyloučení a já tady nejsem proto, abych se nechal hned vyloučit. Tomášovu dilemu vyriešila sama Zuzana, a to svojím negatívnym prístupom. Okrem Tomášovho odmietnutia si tým vyslúžila aj o mnoho tvrdší trest. A keďže dnešné porušenie pravidiel bolo už jej tretím, zdá sa, že jej posledný list ju ani veľmi neprekvapil. Takže já jsem vlastně dostal list, tam v něm bylo napsáno, že si mám jít s Zuzkou a Nelou na trávu, dát si jídlo. Úplně bez problémů Nela šla a Zuzka to sabotovala. A ten pocit mě naštval, že si prostě se nepřizpůsobila. Jako Nela taky, že ho stávala a ja som nebyla vôbec noci upravená. nemohla spať, všetci už od rána vedia, že mi je zle, že som nervózna. A bola som nervózna, lebo zrazu povedali, že ja som nemala vôbec vlasy ani nič. A zrazu som mala ísť pred kameru. Akože... Ale... Přesně tak. Dobre, ale tak to není tak, jak ideš tam. Dobrý, ale mohla s tomu normálně. Proste som nervózna a mám zlý deň, dobre?
A mě to prostě zanechalo takovou pachuť, že... Dobre, tak si zober teraz Nelu a ja ťa nebudem Ne, to šlo jenom o princip, že to byla nějaká hra, mělo se něco udělat, že jo, měli jsme se tam najíst a ty si prostě to sabotovala. Tak víc, já taky nejsem, já nejsem 100% tady takový v pohodě, ale snažím se tady nějak spolupracovat, že jo, prostě, a nějak to udělám, že jo. Každý musí mať niekedy nejaký ten svoj deň, chápeš? Dobrý, jo. No, to teraz bude lísť, že sa mám pobaliť. Milá Zuzana, zdá sa nám, že v hoteli už nie si šťastná, napriek tomu, že všetci ostatní plnia úlohy s radosťou a pre zábavu ty nie si schopná splniť ani jednoduché pokyny. Chlapci dnes upratovali, dievčatá ich hodnotili, ty nie si schopná ísť na obyčajné rande. Preto sa manažment hotela rozhodol, že tvoje miesto uvoľní niekomu inému. Kto tu bude šťastnejší a urobí šťastnejších aj ostatných. Zbal si preto svoj kufor, rozlúč sa s ostatnými a navždy opusť raj. Ja som to vedela, myslela som z toho, všetkým som vám to hovorila. Nikol, nepláč. Nepláč. Od rána som hovorila, že nemám dobrý deň, že je mi zle, proste som sa nevyspala, od rána som strašne nervózna. Ja to akceptujem, že musím odísť a budem vám všetkým držať palce, budem vás skôr. Vlastne kvôli pravidlám som vypadla a ja to beriem. Lebo viem, že som ich porušovala. Zuzo, ja to tady bez tebe fakt nezvládnu. Nikola, zvládneš. Zrovna jsem se na to začal zvykat. To je dobré. No, vidíme sa. Takže chcem povedať, že všetkých som vás mala strašne rada. Budem sa fakt každý jeden deň budem sa na vás pozerať v telke. Budete mi strašne chýbať všetci. Strašne. Ale je to len hra a nikto tu neumiera. Takže teším sa na vás, keď prídete za mnou domov. Máte všetci u mňa dvere otvorené a fakt všetkých vás mám rád. Co ty záda? Chcela by som ešte pozdraviť raz všetkých, čo tu ostali vo vile. Mám ich fakt strašne rada. Oni to vedia. Proste vždycky som ich brala ako kamarátov. A stretneme sa u mňa doma.
Na všetkých sa veľmi teším. Mám vás rada. Zatiaľ, čo samotná Zuzana berie svoje vylúčenie športovo a za svoje chyby berie plnú zodpovednosť, niektorí obyvatelia raja sa s jej odchodom nedokážu zmieriť tak ľahko. Smúčia dokonca aj tí, ktorí sa doteraz ako jej priatelia veľmi netvárili. Moje nejbližší osoba tady. Jediná Zuzka tady byla ta, který jsem mohla 100% věřit. Moje nejlepší kamarádka, osoba, který jsem si strašně vážila, a dneska odpoledne nám přišel dopis, že Zuzka musí domů. A to bylo strašný. Prostě jsem si říkala, že já tady už nikoho nemám, fakt ne. A navíc mi bylo tak líto té Zuzky, která si zaslouží tady bejt, akorát je tvrdohlavá. Prostě ona je tvrdohlavá, ona si nenechá nic vysvětlit a proto šla. Bylo mi strašně moc líto, že Zuzka odešla. Bylo to pro mě jeden člověk z těch, co tady měli určitě být. A hlavně ona tím, že ze začátku mě podržela, že když holky nabádali, aby vyhodila mě, tak řekla, že ne, že mi chce dát šanci. A celkově, když jsme se moc nebavili, tak vždycky byla člověk, který se mi snažil pomoct. Nikdy nešla proti mně a naopak pro mě byla taková občas máma. Děkujeme, Dajenčko. Přijďte tady, to víte. Bez Zuzany to nebude žádná reality show. Je to furt nedochází, já si myslím, že stejně dneska přijde na oběd. Ona měla dneska blbý den. Já mám ještě nervy teďka na Tomáše, že vůbec, že měl takový zasraný keci, že ho to zmrzelo a že já nevím co, blá, blá, blá. Já blbá. Jediný, komu jsem mohla věřit, prostě. Takže to už nebudem ustrádat nič. Určitě jsme si všimla toho, že Nele Ilovi bylo jedno, že Zuzka odchází. Tak Zuzka byla holka, jakoby, s kterou jsem se tady nasmál všechno, ale v podstatě jakoby, nějak mě to zase úplně nevzalo tak, abych brečel. Jako Nikolky mě je hrozně líto, protože to byla její nejlepší kamarádka, ale na co si hraje Jana, to teda opravdu to je. netuším. To teda opravdu netuším. To si tam šla sednout, aby jí zabírala ta kamera. Je to stejný Romeo, ten tady nadá do prostitutek a teď brečí. A duší tím do prdele. To je hodně herecký výkon. Hodně velký herecký výkon tohle byl. A ještě bude. Jana tady hraje nejvíc asi. Já nevím, mně přišla dneska Jana jako obrovská herečka. Ona předvedla svůj herecký výkon. Ona se rozplakala prostě na povel, když přišly kamery, tak si nasadila brýle, šla si sednout sama na místo, aby ji natáčela jenom jí ta jedna kamera. Takže Jana potvrdila to, co já jsem si myslela, svůj herecký výkon. Stejně, i když přišel ten dopis, na to vypadla, připravovala se dál. A to už je po třetí. Tady přišel jakože třetí napomenutí a tam bylo jenom, že když bude soustavně porušovat, tak že... No, ale došel další. No a připravovala se dál, že? Stejně nešla. Myslím si, že tato hra je i o férovosti vůči pravidlům, takže ty pravidla se musí dodržovat. A ona na to doplatila a jenom ona si za to může podle mě sama. Vzhledem Nele je možný, že ta silnější konkurentka odešla a že možná teď ona to tady bude mít lehčí, možná o něco. Tak si to myslím. Odešla moje konkurentka, odešla velká hráčka, takže myslím i na tady tyhle faktory. Co ty plačeš? Je to líto, že jo? Neplač, prosím tě. Jsi znala 2 dny, ne? No.
Tak co budeš dělat potom, když vede někdo, kdo ho znáš dlouho? Tak on to tak má, že jo, taky. To je blázný. Bola to úplná blbosť, proste kvôli čomu bola vyradená, si myslím, že to bola úplná veľká chyba z jej strany.